O, pojď, pojď, pojď. Yes! Tak schválně. Ceny menší výhra. Litr. Litr je 18 talířů. Ne, 600 je nejmíň, jo. Kámo, prosím, jen to ne. Jdem na to. Double! Ty svině. Kámo, to bude bouda jak zmrt. To bude bouda, hoši. Já už vidím, jak tam padne to 5 kilo. No nic, tak jdem znova točit. Pojď. 18 talířů krát 2. Prosím. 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 14 tisíc? Ty svině! Kámo, tohle jsem přesně očekával. Já vždycky, když to vidím, tak mě je pak úplně nagrc. Přísám mě, jest to úplně nagrc, když vidím, jak mě to prostě totálně oskemovalo. Teď, teď. Oh, teď! Bouchni to tam. Huge win, let's go. Huge win. Pagey. Double. Kámo, to už jsme tady ale měli, chápete? To už jsme tady měli. Tak teď to nebude 2x500, ale 2x600, ne? 2x14 tisíc, nebo 18 tisíc, nebo 8 tisíc, pojď. Prosím. 14 tisíc! Ty svině, ty vole, já bych... Přísám, jak tam vlezl skrz ten monitor normálně. A tak bych ti naplácal na holou. Tak to je dobrá skamáš tohle, ty vole. To je dobrá skamáš. Jsem si říkal, že to nebude přece takhle bejtit. No, si myslím, ty vole, takhle to má vypadat, když přijde taťka domů, ty vole, takhle to má vypadat. Ready, pusinky moje. Ramba! Pojďme. Okamžitě. Násobič. Sem. Sem dáš násobič. 3x sem dáš, ty zmrde. Hned. O, opočej. Co je? Já jsem v pohodě. Já jsem dobrý, já jsem se nechal uříct. Už jdeš? Jdeme. Zase. No ale sem by ještě plus 3, pojď. No pojď ještě. O, žena? Ne. Hele. Čestka. Čestka a bylo to za 10 minut. Já si myslím, že velmi krásné. Ale chat, co jsem vám říkal? Že začínám cvičit zase. To je? A... Jackpot! Ale mě to resetovalo ty? No, resetovalo mi to, jak se to jmenuje? Jedno. Tam padne 225 tisíc. A mohlo by aspoň ten silver. Ty p***o, tak to je normálně. Tady tohle fakuj, vole, ne je. Ty vole, normálně, ale no, jsem si říkal, že to ani netýzuje tady ta p***. Chápeš? Máš jediný štěstí, ty chcanko. Jdeme na to, chat. Ready? Full screen, teď. Jaj. 500x. Skoro. Pojď, 500x. Chlapci, tak to normálně mi netvrď. Padne rý. No, dobrý. Jaký jes, vole, spíš máš jediný štěstí, zpadlo. O, 21x, okej.
OK. Tak jo, 11 pinů. Co, že znova? Možná by mohlo přijít znova. Teď? Kámo! Ale jako vážně? Kde jsou ty coiny? To bylo 11 dead spinů. To bylo 11 dead spinů. To bylo 11 dead spinů. Ty vole, tak to mě ho přeser. Normálně. Jdeme na to. Pojďme. Až do konce story jsme ti to věřili, co, jakože jsme udělali. O, počkej, máme krále. Pustý. Kamo, až ještě ani jednou mi tady nespadnulo rý. Ještě ani jednou. No. Tak to je halus. O, počkej, tři? To je huge, ne? Není to 100x? Je to 100x? Sevis. Sevis Mangeris. Ještě jednou? Ale šestka za mě hodně dobrý. A víc, začal jsem zase vařit. Ty, ty vole, jo! Ježišmarja, ty svině jedna! To je ono, podívej se!